tohle je další nový video o Americe a já jsem si říkala, že by bylo super udělat zase nějaký video o Americe, protože už jsem ho strašně dlouho neměla. Teď se budu snažit odpovědět na jednu z takových častějších otázek, kterou dostávám, a na tuhle otázku je vždycky taková hrozně dlouhá odpověď. A proto se budu snažit udělat video a doufám, že to bude nějaký srozumitelný a odpovím vlastně na tu otázku, která zní, jak jsem vlastně přišla na tu školu v Americe a jak to funguje, když nechcete jet přes agenturu. Můj problém, nebo i výhoda, byl to, že jsem vlastně věděla, kde chci bydlet, protože jsme u známých, takže bylo jasný to místo toho pobytu. Problém byl, že jsme museli vybrat nějakou školu, která byla vlastně v dojezdové vzdálenosti. To znamenalo, že úplně nejlepší by bylo, kdybych tam buď došla, což v Americe moc nepřichází v úvahu, a nebo dojela autobusem, protože mi ještě nebylo 18, takže ani jsme tam neměli auto, ani to nebylo nějak možný ho tam získat, takže bylo celkem jasný, že prostě potřebuji autobus. Našli jsme v okolí jednu střední školu a napsali jsme jim, vlastně tomu řediteli, a problém byl ten, že v Americe existuje takový program, v kterém jsou určitý střední školy a díky tomu programu vlastně můžou lidi z jiných zemí, mezinárodní studenti, vlastně do té školy chodit. Problém tohohle z toho je, že ne všechny školy jsou v tom programu. Takže aby vás vlastně vzali na normální školu, tak musíte mít zelenou kartu, kterou jsem samozřejmě neměla, že jo, protože jsem ji prostě neměla ani teď nemám. Takže další věc byla, že jsme museli hledat dál. Tohle co se vlastně vztahuje jenom na střední školy. V dalším okruhu, blízkým, kam dojedu autobusem, byla ještě jedna jakoby college, což je vysoká škola víceméně. A tam jsme napsali a oni tam měli speciální jakoby program pro mezinárodní studenty, byli tam na ně připravený. Oni tam věděli, co vlastně po nich chceme a dali nám i plno informací. A rada pro vás je asi nejlepší je prostě si najít nějakou školu, když víte, kam chcete jet, v okolí a napsat tomu řediteli. A on už vám řekne vlastně, jakoby, co je za podmínky, třeba jestli potřebujete mít zelenou kartu nebo nějaký... Ono totiž to nepotřebujete úplně zelenou kartu, ale nějaký jenom prostě, že tam bydlíte. Což je dost stejně těžký získat asi jako ta zelená karta. Ale jsou tam různý podmínky a když tomu řediteli napíšete a informujete se, tak je třeba i dost pravděpodobný, že v tom programu budou, je to určitě někde na internetu, já se pokusím podívat, jak se to jmenuje a dávám odkazy samozřejmě na všechno pod video. Problém toho je, nebo nevýhoda, je, že je to vždycky placený, protože vlastně v Americe jsou do high school, je to zadarmo ta škola a pak už to musíte platit, takže vlastně vždycky bohužel... Nebo bohužel, prostě musíte platit. A výhodou právě těch středních škol je to, že je to zadarmo. Tohle, co se týká jenom těch lidí, co samozřejmě vědí, kam pojedou, třeba chtějí jet ke známým a tak, ale když máte nějaký ty agentury, tak už vám vlastně vyberou i kam pojedete a ty rodiny a tak. Takže tohle to je vlastně video určený speciálně pro lidi, co už nějak jakoby vědí, kam chtějí jet a ptají se mě na to, protože vždycky ta odpověď na tuhle otázku je strašně dlouhá, i když mě to teď nepřišlo tak dlouhý, ale vždycky prostě napíšu úplně strašně moc věcí o tom. Ale je docela dobrý se o tom informovat a určitě se nebojte napsat e-mail normálně těm ředitelům a oni vám dají všechny potřebné informace a určitě to prostě zkuste. A ty colleges nebo i ta univerzita, tak tam máte většinou, já bych řekla, skoro 100% prostě pravděpodobnost, že vás tam určitě vezmou, protože jsou i některé školy na to prostě uspůsobený, na ty mezinárodní studenty a mají tam prostě takový ty mezinárodní nějaký akce tam pořádají a tak. My jsme třeba na té naší škole měli plno mezinárodních studentů a měli jsme nějaký akce společně a bylo tam plno třeba nějaký jakoby lidi, s kterými jsme mohli konverzovat a hodně se o nás starali, o ty mezinárodní studenty, takže to bylo strašně super. Doufám, že vám tohle video aspoň trochu pomohlo a odpovědělo vám na tuhle otázku, která se týká toho, jak vlastně najít tu střední školu, nebo i teda vysokou, ono je to celkem jedno. A doufám, že se budete koukat i příště a mějte se strašně pěkně a užívejte si teď advent. Videa budou pravidelně jít, doufám, než byly v posledním měsíci. Co to už se vám strašně omlouvám, ale prostě jsem nestíhala. Samozřejmě se můžete mrknout
poslechnout si podcast, který teď vychází jednou za 2 týdny, vždycky v neděli, je na iTunes a ještě normálně tady na webu. Samozřejmě všechny odkazy najdete pod videem. Mějte se strašně pěkně a uvidíme si příští týden.